Bratislavy, ze Slovenské republiky, bratia naši. Jak se vám lubí tady v Kunovicách? Je to úplně fantastické. My jsme byli v Obličnově, no tak to je úplně super. No tak jsme spokojní. Okrem počasí. No to sa, ale zatím je to dobré. Štěpáne. No a náš kružek vznikl vlastně zásluhou Jury Černého staršího před 92. Kunoviana, ano, Kunoviana. A my si to tak uctíváme, ty Kunoviany, protože jsme našli příbuzné a našli jsme spřátelené duše. Vykládaj s tím R, to ti lepší pasuje. Ano, dobré, dobré. Dobr, po slovensku. Ano, tak... Ale DJ Broďa. Ale však, ale my se to lubí, ta Dunajština. Štěpán, bývalý starosta 22. a v Bratislavě máme šikovní lidi. Muzikanti, primáš, basista. Primáš, basista. Ne, starosta. A to je starosta, Richtar, Petr Fajkus, Velehradu. Je vidět, že jsme to tam nějak nakazili. Ty. No tak jak se na taky pozbíranci jsme taky, co to je Slovanska, ale my jdeme, Bratislavia. Tak tam si tato městujeme. Tak jak se nám lubí tady v těch Kunovicách? No, tak jaký je rozdíl? Byli jste ve Vličnově určitě asi? Byli jste v Lišnově, chlapi? Samozřejmě. A Kunoviané chodí na naše plesy, aj paní starostka, a my zas na jejich fašangovou zabíjačku. Ono to není zabíjačka skutečná, nebo to nakoupí a už zabité. Podívej se do kamery. Vy se nějak si vyhýbáte. Tak vy co řeknete? Ale můj muž řekl všecko, mi se to líbí. To je všecko. To stačí, mě to líbí. No a vy také se to nesorejst, majstre. Já jsem tady doma, já to mám vždycky jako návrat, protože co by Velehraďák, tak Kunovice, to je sousední, navíc Kunovice měl hromadu spolužáků, měli jsme na 12 letce ještě, když jsme byli ve Starém Městě, tak jsme tam měli Kunoviany, kamarády, kteří s náma hrávali v cymbálovce, však myslím, Jara Šotlu tu ještě hrává v Kunovicích pořád, nevím, jak už jsem ho dávno neviděl. No, už jsem ho dávno neviděl. No a potom ti naši Kunoviani, jak říkal Vašek, co jsme se s nima seznámili, díky slováckému kružku a díky našemu zakladatelovi z Kunovic. Ale v Kunovicích je pěkně. No a je nám luto, že umřel ten Slávek Štěrba. Tento začal s náma tu družbu vlastně, takže škoda ho. No, ale... Až jsme byli na jeho hrobe, na vašem krásnom cintoríně, kde chlapci povedali, že tam by se radost ležal. Tak to bylo rozloučení tady s kamarádama, s bratrama ze Slovenska. Všichni žijete ve Slovensku? Ano, no, Bratislavě. Bratislavě. A je vám tam dobré. Teďka v tom hokeji to vypadá 1-1. Ano? Hrajete vy prd a i my prd, takže... Ale máme se stejně rádi. A nemusíme si zavidět. Ne, my si nezavidíme, já vás mám rád. Tak všechno dobré, děkuju.